Ukážeme si, jak technikou makrame ozdobit záložku pro učitele. Vezmeme si přízi atmovu a 2 dřevěné záložky z březové překližky. Podle toho, jak chceme mít záložku dlouhou, si naměříme 2 šňůry, které si přeložíme na půl. Dále je protáhneme otvorem v záložce a vzniklým otvorem provlečeme šňůry. Uzlík lehce utáhneme. Všimněte si, že přízi přikládáme ze předu, provlečeme skrz výřez a směrem dozadu vtáhneme příze. Oba uzly přemístíme doprostřed. Do fázi si je rozdělíme na 3 části. Prostřední šňůry budou patřit k sobě a s bočními budeme dělat uzly. Začneme pravou stranou, kterou takto umístíme. Vznikne nám tak okénko a levou přízi protáhneme takto spodem, ze zadu směrem dopředu, skrze vzniklé očko. Prostřední šňůry si přidržujeme, aby byly rovně a uzlík jemně utáhneme. Následně si uděláme okénko z druhé části a pravou přízi prostrčíme spodem směrem ven. Opět opatrně utáhneme. Tento postup opakujeme vždy na střídačku. My jsme se dostali ke konci připravených přízí a odstřihneme dlouhé části. Odstřižený konec si vezmeme do ruky a použijeme ho k zakončení záložky. Konec si přiložíme k záložce a necháme si takovéto oko. Pravou rukou oko přidržujeme a přízi omotáme okolo. Po omotání pořádně utáhneme a pokračujeme takto úhledně, aby se nám příze nekřížila. Nám stačily 3 obtočení a teď si uchopíme ten konec, kterým jsme obmotávali, umístíme ho do očka. Všechny kousky příze ve spodní části si přidržíme a částí příze nahoře, kterou jsme si nechali, pořádně utáhneme. Můžeme uchopit i provlečený konec a společně uzel dotáhnout. Finální ukončení se nám krásně schovalo pod obmotané příze. Přebývající šňůrku ustřihneme, no a záložku krásně zarovnáme. Rozdílný postup a výsledek si ukážeme na druhé záložce. Začátek jsme si opět naměřili 2 příze, tentokrát pro kontrast v jiných barvách. Příze protáhneme výřezem v překližce zepředu směrem dozadu a protáhneme oba provázky. To samé provedeme s druhou barvou. V tomto provedení si budeme okénko dělat pouze na pravé straně, čím se nám záložka bude krásně točit. Uděláme si tedy oko z purpurové příze, uchopíme levý bílý provázek, který vrchem přes purpurovou přízi provlečeme směrem dolů a vytáhneme okem. Na pravé straně si uděláme okénko, tentokrát ze světlé příze, nebo se teď nachází purpurová příze, kterou takto provlečeme světlou přízi a protáhneme okem ven. Uzel velice opatrně utáhneme. Tímto stylem, tedy očkem na pravé straně, pokračujeme až na konec záložky. Po pár uzlících lze poznat, že se nám záložka krásně zatáčí. Dostali jsme se do požadované délky a odstřihneme konce a ukončíme stejným uzlem jako první záložku. Omotávaný konec protáhneme do připraveného očka a celý neviditelný uzel utáhneme. Narovnáme a jednoduchý dárek pro učitele, který zvládnete společně s vašimi dětmi vyrobit, je na světě. Tyto záložky a mnoho dalších originálních dárků ze dřeva najdete na